Čau čau lidi, já jsem Vojta, vítám vás do dalšího videa. A mám tady s sebou i fanouška, který mi psal, aby jsem s ním šel hrát, protože mě prý už viděl někde na serveru, na kterém jsem hrál. Je to Craftmania server a poslal mi svůj Skype, tak já jsem to přijmul až napsal jsem mu, že si s ním teda pár her teda zahraju. A má to tady. Čau. Je to Hitman, moc dlouho s ním nehraju, teď jsme začali hrát. A hrajeme Ender Portal server. A hrajeme minihru No PvP, jen můžete bojovat proti sobě, je to podle vás možná nubácký, ale protože on se fakt tam to nedá, protože tam furt někdo běhá a furt vás někdo zabíjí. Teď jsme si zkusili tohle a vlastně bojujete jenom proti zombíkům. Takže super. To je tak super. Vojto? Ano? A to třeba, že kdyby si chtěli tví fanoušci, kteří tě sledují, si zahrne tady tom server, tak co třeba, že by si mi dal IP do popisu videa. To není moc špatný nápad ani. Proč bych nemohl? Velmi dobrý nápad. Koukám, že tady týpci si to pěkně dávají. A kde jsi? Já jsem tady na mostě. Tak pojď do Meteor. Kamže mám Čekám. jít? Do Meteor. Do Mekáče? Čekám tam. Meteor. Nevím, kde je metro, což je blbý, ale oni tady furt do mě jdou ty zombíci. Tam byl nějaký skrytej. Ale tam jsou věci. Vydrháme. Ty jsou lepší, ale teď nemám čas. Já možná už vidím metro. Ne! Je to taková... Jsem mrtvej. Ach jo. Málem jsem byl mrtvej, kdybych nedal spawn. Ale tady jsou lepší ty. Tak. Vezmu lepší boty. To já jsem vyhledal ten Meteor a mám teda i věci. Což je super. Mám tebe MP5 a jednu bělkovnici a ještě náboje. A ještě jako nějakou zbraň na blízko. Já chci tu helmu, co tady má tento zombík. To je jedna z nejlepších helm, co tady je. Bez toho touchpacku tak je to diamondová helma. Takže já ji chci prostě, to je nejlepší helma, co tady můžeš mít. To je úplně bezva, ale on jde na mě další zombík, což je blbý. Takže já zdrhám, nevím se. Ne, ty Tatranku dáme. Tatranku. Já chci od něj tuhle krásnou masku. Tak to byl fail. Vojto, za tebou. Ukáž? Kam jsi zaběh? Tady jsem. Pojď za mnou. Rychle, jdu za námi. Počkej, tady jsou věci, já si je vezmu. Ale to byly zrovna ty moje. Velká náhoda. No utíkej. Zabij toho s tou maskou. Ta je hodně dobrá, ta je ta nejlepší maska, co tady můžeš mít. Máš tu masku? Tak. Máš tu masku? Mám. Tak si ji nasaď. Mám sníhu.
Já nic mám schynou BMW, chceš? Co mi? Pojď za mnou. Kde je to metro? Kam jsi jel zase? Tady. Pojď jsem toho. Tady je hodně moc dobrých věcí. Já nic dobrý, že nevidím. Tady jsme vůbec nejsou zombie. Tady nic Jsme nevidím. speciální suka. Hele. Speciální nějaký zaběhny. Tady je metro. Tady máš. Tady máš. Mráka. Díky. Děkuju. Divo. Děkuju za to tuňáka. máš, no. Já chci být celý chemický. Chemický je Nemáš dobrý. Nemáš chemické triko? Nemám. Počkej, já zkusím. To zabere kámo. A lajkujte, komentujte, odebírejte. Našel jsem čestku. MP5, nějaký náboje. Máš M4 nebo K36 nebo MP5? Má Já vlastně mám. M4A1. Máš? No, mám M4A1. Tak já ti dám do ní náboje, kde jsi? Tady v tom vlaku. Protože my jsme tady to zabili a bylo by to naše útočiště. To by bylo velmi super. Máme tady všechno. Pro toto video bych očekával 20 lajků. Protože vím, že to zvládnete, vy jste prostě dobrý. Vy jste borci. Vy to zvládnete. Tam naklikat 20 lajků, rozklikat to tlačítko live, nebada like, až vybouchne prostě. Vy toho jste schopní. Já jsem si tady kouknul na batohy a potřebujeme Možná teďko nevidíte, co mám teďko v ruce, ale já mám jako, kladivo. no ale z toho pohledu to možná nevidíte, tak se za to omlouvám. Teďko mám podělaný natáčecí program, takže musím jenom takhle natáčet. Hodlám to spravit, ale tohle je hodně docela špatný. Našel jsem hodně věcí. Ale zatím super. Pojď zpátky do základny a já ti tam něco dám. Je tam furt sem. Ne. Pojď za a ti dám retriever. Oh, díky. A ještě jednu kladivu. A tady pitíčko. Oh, díky. Pitíčko. Gamerovo pitíčko. Víš co? Chceš dýmovnici? Já mám asi. Čekaj. Já nemám. Já jsem sám na sebe dal dýmovnici. Ale mám tu nějaká v plechovce. Nechceš? Tak ty máš tu dýmovnici svoji. Hop, hoď mi. Jop. Ty máš Dýmovnice, díky. Ty máš teď. Já půjdu hledat další. Tady krásné. V tomto díle bych se s váma chtěl rozloučit. Je to krátký, ale bohužel to musím mít nastavený jenom na 10 minut tohle video. Víc to bohužel nejde, takže lajkujte, komentujte, sdílejte a my se s váma loučíme. Čau, čau.